Ahoj, vítejte u mého druhého vlogu z Polska. Tenhle vlog bude o Mazurských jezerech a o Vlčím hnízdě. My balíme a vyjíždíme z Léby, kde jsme byli 4 dny. Z toho jsem vám točila první díl vlogu. Máme naložené koloběžky, máme naložené 3 kufry, nakládáme maxíka a vyrážíme na cestu a uvidíme se ve Vlčím Doupěti. Vyjazd, tady je vyjazd. Dosáhli jste cíle vpravo. Tak jedeme do vyjazdu. Tak jedeme do Vlčího Doupěte. Takže přijeli jsme ve 4 hodiny odpoledne a parkování a stupenka pro 2 dospělí a 1 dítě 45 zlotých. Děkuje. Děkuje. Děkujeme. Cena. Děkuji. Vlčí Doupě je Hitlerův bunkr. Je to jeden z jeho hlavních štábů. On tady byl Hitler od roku 1941 do roku 1944. A ten bunkr si tady nechal vytvořit z důvodu toho, že on chtěl útočit na Rusy. A blízko, zhruba 10 kilometrů, začínají ruské hranice. Ten bunkr je dost velký, má 8 kilometrů čtverečních a je to soustava asi 80 budov. A významný je taky tím, že tady v roce 1944 lidi právě z toho jeho štábu tady chtěli na něho spáchat atentát. Jmenovalo se to Operace Valkýra a pokud vás to zajímá, doporučuji film s Tomem Cruisem Valkýra, který je podle skutečné události a právě ukazuje, jak tady chtěli spáchat na Hitlera atentát, který se teda bohužel nezdařil. No a my se do těchto všech míst podíváme. Nemyslete si, že jsem znalec druhé světové války tak dokonalý. To je můj 12-letý syn, který má moc rád historii, zajímá se o světové války, takže ty informace mám od něho a jako správná máma jsem se musela některé věci naučit. Hitler v tomhletom bunkru trávil docela dost času, celkem tady strávil až 800 dnů. Budoval se od roku 1940, nebudovalo se to tady oficiálně samozřejmě jako jeho bunkr, ale stavili to tady jako nějaký chemický závod, což řekli těm lidem v okolí. A ta stavba trvala až do roku 1945. On postupně dělal tlustší zdi, přidělával nové budovy. Je tady i spousta bunkrů pro jeho hlavní vedení. Jejíž jména samozřejmě nevím, protože to nejsem historik, to se omlouvám. V každém případě v roce 20. listopadu 1944 odjel, protože postupovala ruská armáda, on před nima v podstatě prchl zpátky do Berlína a nechal to tady potom roce 1945 v podstatě vyhodit do povětří. Takže tady jsou trosky, ale tím, že opravdu třeba stropy těch bunkrů některé mají až 8,5 metrů, zdi mají 5,5 metru, což jsou fascinující čísla, tak i ty železobetonové základy tady zůstávají. Samozřejmě Poláci by to chtěli všechno udělat komerční, chtěli by, aby sem chodilo spousta lidí, tak jsou tady snahy o to, aby tady dělali nějaké rekonstrukce, dokonce chtějí tu budovu, kde měl ten hlavní štáb a byl na něho spáchaný ten atentát, v podstatě zrekonstruovat, ale zase samozřejmě v rámci piety a prosazování nacismu a prezentace nacismu se ozývají hlasy, že by to prostě nebylo taktní a tak tyhle ty snahy zatím, co jsem četla, nebyly aktuální. Tak tady byla budova, kde byl spáchán v roce 1944 neúspěšný atentát na Hitlera. Bunkr Adolfa Hitlera je až vzadu, asi jeden z posledních. Má číslo 13 a je dost dobře zachovaný.
a nedaleko Hitlerova bunkru je bazén, protože tady měli i lázně. Tak jsem se spletla. Tohle je vážně rekonstrukce z 27.44 akce Valkýra, kdy byl tady vlastně rekonstrukce budovy, kde byl neúspěšně spáchán atentát na Hitlera. Tady je ta aktovka, co vybouchla, měla vybouchnout v jeho bunkru, a protože vybouchla prostě v jiném krytu, který v lehký cihlový budově, tak exploze nebyla tak silná na to, aby toho Hitlera zabila. A ještě ho zachránilo stůl, za kterým byl schovaný. Tak za mnou ten pavilon rekonstrukce atentátu na Hitlera je asi nově udělaný. A je to dobrá věc a dobrý počin, protože to všechno, jak tady procházíte ty ruiny, dává do kontextu s tou situací, jak to tady ve skutečnosti vypadalo, i třeba pro lidi, kteří se o historii nezajímají, nebo to nemají načtené, nebo zrovna neumí polsky. I když polským výkladům se dá docela dobře rozumět, a navíc to tady mají všechno i v angličtině, takže super. Možná tady bude slyšet dech Maxíka za mnou, protože před chvilkou jsme opustili Vlčí doupě, na kam jsme se byli podívat. No a teďka nás čeká cesta na naše ubytování, protože Vlčí doupě je blízko Mazurských jezer. A my jsme ubytovaní měla by to být malá vesnička, dříve rybářská vesnička Mikolajky, kde budeme teďka od středy až do pátku. A doufám, že to tam bude krásné, protože Mazurská jezera jsou prý přírodní perlou Polska. Maxi, to ještě nejsme ve Zlíně. To jsme právě dojeli do Mikolajky, tady do Maríny, a tohle by mělo být naše ubytování. Škoda, že tady budeme jenom dvě noci, ale výhled je tu krásný, tak si užijeme výhled na Marínu. A tady bude nějaký krásný koutek na spaní pro Maxíka. Tady je naprosto nádherný výhled na lodě. Ovšem náš samík. Předtím, než nám udělají jídlo, tak se rozhodl vrátit do svých nejlepších dětských let a využít houpačky. Asi těch 5 hodin cesty pro něho bylo málo náročných a prohlídka Vlčího doupěte. V našem hotelu je i restaurace, takže jsme ji využili. Je to takový jachtařský klub, takže máme jídlo, který nádherně voní, kachničku. Tady to jsou makarony s mořskými plody. Voní to výborně. Sami, jaký to bylo? A kam teď chceš jít? Na sebevole. A půjdeme dělat co? Sebevole. A pak? Jo, super, vyzkoušíme bazén. Jestli má vážně teplou vodu. Dneska je 6. den, kdy jsme v Polsku, a 2. den mého videa z Mikolajky, což je jedno z center Mazurských jezer. My dneska máme v plánu projít se tady po pobřeží, po Maríně, která je tu krásná, a rádi bychom se třeba svezli nějakou lodí, uvidíme, jestli výletní, nebo si nějakou půjčíme, a tak na pohodu si to tady prostě projdeme, protože to vypadá nádherně, je teplo, svítí sluníčko, teplo znamená 23 stupňů, ale na turistiku je to výborný, tak mě sledujte dál. Takže počkáme, uvidíme, jestli někdo přijde, a buď to bychom si objednali plavbu na téhleté lodi, chtěli bychom dvouhodinovou odpolední, a nebo bychom si pronajali teda nějaký člun, který tady jsou, je možnost objednání i bez té licence. Tak tahle loď je krásná. Dneska je čtvrtek a nejbližší termín, kdy se na ní dá jet, je v sobotu, protože je plná. Takže si asi pronajmeme nějaký motorový člun a vyjedeme si sami.
Takže kdybyste se tady chtěli projet v Mikulajky na takovéhle plachetnici, tak doporučuji rezervaci dopředu určitě. Takže jsme si pronajali loď na 3 hodiny. Takovouhle krásku, prostě podle intuice. Cena je 120 zlotých na hodinu, což je asi tady zhruba průměr. Ta cena se liší podle toho, jak luxusní loď chcete mít. Nabízeli nám taky jednu za 300 zlatých na hodinu, ale myslím si, že tahle nám stačí. Vzhledem k tomu, že podepisujete, že kdybyste ji rozbili, že ji platíte, tak doufám, že na tohle se nám vztahuje naše pojištění. Poláci moc neumí anglicky, ale můj muž to doufám pochopí. Tak jedem. Máme na to 3 hodiny. A po zážitku na vodě občerstvení. Tak a náš Maxíček v druhém ubytování, co máme? Mikulajky, tady má postýlek, protože vidí ven na samíka. Vidí i vedle, taky tak jako uprostřed a má vedle sebe granulky a vodičku. A je spokojený, že Maxí? A svého oblíbeného pejska má vedle plyšáka. A filmová dotáčka. Maxík byl ve videu a chci na za to laskominku. Tak prosím, Maxi. Ano. Tak já bych vám řekla zhodnocení Mikulajky a v podstatě i té cesty na Mazurská jezera, které je za námi. Tak určitě, když budete mít na sever Polska cestu a trošku se zajímáte o historii, tak určitě doporučuji návštěvu Vlčího doupěte, protože tohleto místo osloví i lidi, kteří se o válku dvakrát tak nezajímají. To místo je prostě atmosférické a myslím si, že spousta lidí o tom ani neví. Protože mu třeba myslím, že film Valkýra s Tomem Cruisem, o kterém tady pořád mluvím, to místo třeba spoustě lidí připomněl. Protože já třeba vůbec netušila o tom, že nacisti prostě sami páchali na Hitlera atentát. Co Mazurská jezera? My jsme zvolili Mikulajky, protože to bylo v popisu z jedno z takových středisek turistických. Hezké místo na jednodenní výlet pro nás. Jedeme s koloběžkama a cyklostezek jsme tady moc neviděli. Nejsou tady moc propracované z velké části. Ty cyklostezky se spíš tady jeví jako cesty, které jsou součástí běžných silnic a Poláci nemoc dobře řídí. A nemyslím, že by to bylo dvakrát bezpečné. Doporučuji výlet na lodi tady po těch jezerech. Pokud máte vlastníte plachetnici, jachtu, tak asi tohle místo znáte. Pro tyhle ty lidi je to tady podle mě perfektní, je tady i úžasný zázemí, na spoustě míst si můžete zaparkovat, můžete si v podstatě zakotvit a oni vám tam i donesou jídlo. Výborné restaurace tady se tady i dají najít. Jedna je i v hotelu, ve kterém tady bydlíme, dávám tedy na něho i odkaz, protože ten určitě stojí za to.
My jsme si tady pronajali na 3 hodiny motorovou loďku a pojezdili jsme si to a myslím si, že to bylo úplně nejlepší a tak jsme se na to s rodinou shodli, že na ten jednodenní výlet je to dobré místo. Původně jsme si říkali, že pokud se nám to tady bude líbit, že bychom tady zůstali třeba ještě zítra dopoledne, ale pak jsme se shodli, že jeden den stačí, takže zítra ráno odjíždíme ještě na jedno místo do Polska, ze kterého vám řeknu zítra v dalším vlogu, co budu točit. A dneska se jdeme ještě podívat na západ slunce, protože tady na Mikolajky prý ty západy slunce bývají krásné, tak doufám, že se mi to povede pro vás zachytit. Tak našli jsme si typický polský obchod, kde se dělají gofry a tamhle už nám je pán dělá. Tak a máme konečně gofry. Vypadají božsky. No a chutnají fakt výborně, jak vypadají. Jsou křupavoučky. To jsou prostě wafle. Výborný. Tak to vypadá dobře. A ještě si dáme zakroucený kartofel. Smažený. A jmenuje se... Ano, jmenuje se Buda s kartoflami. Mňam, mňam, mňam. Ježiš, to je dobré. Mňam. To je jak bramburek, ale čerstvý. Koronavirus, nekoronavirus, koukám, tady to žije. Jo, a všude tu mají skoro české pivo. To je konec mého druhého vlogu z Polska, z Mazurských jezer, konkrétně z Mikolajky. Doufám, že se vám moje video líbilo, pokud ano, dejte mu like, budu ráda za odběr a hlavně chystám se do Varšavy, takže z toho natočím další vlog, takže se určitě dívejte. Děkuju, že se díváte. Ahoj!